Krásný dobrý den, drazí přátelé, já vás zdravím a vítám vás u rozpravy zase po delší době. Se s vámi ráda setkávám takto face to face. A víte, že už již delší čas předávám své vědění z duchovní oblasti právě přes tento YouTube kanál anebo pro vás na platformu Hero Hero. Moc vás zdravím a proč dneska nahrávám toto video? Jednak vás vítám a zdravím v novém roce 2024. Věřím, že pro nás tento rok bude přívětivý a vím, že bude přívětivý především pro ty, pro vás, kteří pracujete na sobě a tento rok má být pro nás odměnou za odvedenou práci v předešlém roce, který byl náročný z pohledu hlavně mezilidských vztahů a uvědomování si toho, co v nás je slabého nebo nezdravého. No a tento rok by měl být tedy odměnou. A proč k vám nyní hovořím, protože měla jsem silné sny. Vlastně každá ta má noc mi vždycky přinese nějakou zprávu a většinu zpráv sdílet s vámi nemohu, ani nemám. Před usnutím mívám vhledy, obrazy a různé i předtuchy a podobně. Ale dnešní sen s vámi sdílet mám. Je to o našem způsobu života a myšlení v tomto čase, v těchto tělech. A jak s tím souvisí to, jaké si utváříme naše vztahy s našimi blízkými a s předky. Mně v roce 2023 odešel můj dědeček, to bylo v červenci, a 4 měsíce na to opustila tento svět i moje babička, jeho manželka. Vlastně to byl náročný rok, zvláště pro mou rodinu, kterým odešel tatínek, odešla maminka a nás, kterých se to týkalo, protože jsme u prarodičů trávili, hlavně tedy já, hodně času, když jsem bývala nemocná, i třeba 2 měsíce jsem byla u svých prarodičů, takže jsem tam měla silné pouto, vždycky odmala, přirozeně, nikdo mi to pouto nějak nevnucoval. Prostě jsem měla babičku a dědu moc ráda. A co bylo specifické pro ten rok 2023, bylo to, že jsem mohla být u obou dvou v rámci jejich odcházení a vidět i cítit, jak vlastně se vzdávají té schopnosti a možnosti jakkoliv ovládat své myšlení, cítění, prostě oni byli. A byla jsem s nimi velmi nablízku a podporou mi byl můj muž a má rodina. A já zase jim. Takže vlastně bylo to silné období, které mám hezky zaznamenáno v sobě a vlastně se tam prošlo mnoha fázemi z různých stran a vy, kteří jste také přišli o své nejbližší, tak víte, jak moc je to náročné, ten proces odcházení, a nejen pro toho člověka, co putuje dál do těch svých dalších vtělení a putování, ale i pro to okolí. Přijmout to, smířit se s tím, odpustit staré rány, křivdy, případně
nějaká nedorozumění. A to je tedy úvod k tomu poselství, které vám mám předat a které mi přišlo v rámci snu, který jsem dnes měla. Bylo to o tom, že za mnou můj dědeček přišel, posadil se vedle mě na postel a objal mě, řekl a dal mi vlastně požehnání pro tu moji cestu, kterou tady žiji, razím a představuji, kdy předávám vám informace. Řekl mi, že mi je na blízku a je mi podporou. Já ho už cítila vlastně po celou dobu a cítím ho každý den vedle sebe, ale v tom snu mi to přišel říct, vypadal tam hezky, statně. On odešel ve svých krásných 95 letech skoro, takže to bylo, tak jsem ho viděla vlastně úplně jako tělo, které už je skutečně na odchodu, ale v tom snu byl ve své síle, byl velmi laskavý a přišel mi předat to, že protože jsme po celý život ten vztah měli podporující, kdy jsme si vzájemně přáli to hezké, vlastně nebyla tam křivda, i když by mohla být. A měli jsme s ním i moc hezké rozloučení, kdy jsme ho navštívili v nemocnici se svým manželem a vlastně jsme ho provázeli a připravovali tu cestu na odchod mentálně. A dědeček nám už v té nemocnici požehnal a byl k nám velmi přívětivý. Teď jdu tedy k tomu samotnému poselství. Máte vědět, že to, jaké máme vztahy, to, jaké máte vztahy se svými blízkými, je pokračováno a dál propojováno i v rámci dalšího putování. To znamená, že vůbec se nic nemění. I když vám blízký člověk odešel, tak ten vztah, to, co jste si tam spolu vybudovali, ta energie, která mezi vámi byla, ta se trvává. A záleží samozřejmě na každém z vás, jakým způsobem spolu dál pokračujete tu cestu a jak je o tom rozhodnuto i v rámci galaktické porady s dalšími bytostmi a průvodci, kteří kolem nás jsou. Můj dědeček mi sdělil, že mi je průvodcem a pomocníkem tady a že mě chrání a že vidí vše, co prožívám nebo co se děje v okolí mém i těm lidem kolem mě. A proč vám to tady říkám, je to, že vy, kteří cítíte v sobě klid, harmonii a smíření a cítíte lásku člověka, který již není s vámi, ale byl vám nablízko, tak je vám podporou ze světla, vám dává požehnání a dokáže vás třeba i varovat nebo uklidňovat různě. A to tak, že to cítíte uvnitř sebe, že cítíte, že i když se dějí třeba nehezké věci, nebo i zažíváte, můžete zažívat nějaké útoky proti sobě, takže vám to je zmírňováno
tou láskou, kterou on vysílá a tou podporou, kterou vám dává. Je to mocná energie a síla a proto je velmi důležité, a teď to nemyslím z žádných zištních důvodů, mít ty vztahy hezké, protože dál, i když ten člověk odejde ze světa, tak na vás vysílá, ať už je to křivda, nespokojenost, anebo láska bezpodmínečná, kterou vám i chrání. Chci také říci všem, kteří byste snad chtěli čekat na odchod někoho, a to víte, že se to děje, a třeba ve vašem okolí zažíváte, kvůli třeba majetku nebo jiných nekalých praktik, že se takové jednání a myšlení nevyplácí, že ten člověk to vnímá a vidí a ví přesně, jak může v rámci dobra konat. Lidé, kteří lpěli na majetku, většinou, kteří vlastně lpěli na majetku a při tom odchodu nepocítili, že to nejdůležitější jsou ty vztahy a ne ten majetek, tak bývají uvíznutí v tom majetku, ať už je to v domě nebo s nějakým místem, které si hlídali. A tyto lidé nebo ty duše odcházejí nebo neodcházejí a bývají ještě připoutáni nějaký čas a jsou třeba zmatení. A proto je dobré jim pomoct do světla, odvést je do toho putování dalšího, které je čeká. A může se to projevovat různými způsoby, že se třeba necítíte dobře, nebo můžete pociťovat i nějaké vjemy, nepříjemné strachy, nebo v rámci snů je vám ukazováno. Je důležité to všechno poslouchat a vědět, že vše je spravedlivé a že vše se nám navrací. Takže tak, jak se chováme za života k lidem, kteří nás měli rádi, podporovali nás, anebo jsme necítili od nich tu lásku, ale nemstíme se a jdeme svou cestou, to vše se nám vrací v dobrém, a nebo opačně. Máte vědět, vy, kteří jste doprovodili své blízké v lásce a tak, jak jste nejlépe dovedli, a třeba jste kolikrát pochybovali o tom, jestli to bylo správné, jestli jste to zvládli, máte vědět, že ano, že jsou vám vděční a že se máte soustředit na svou cestu, kde získáváte podporu nejen od svých předků, ale i od průvodců vašich a vyšších, kteří vás vidí jako statečné. Máte vědět, že to nejcennější v sobě je pociťovat vděk, že zde můžete být, protože jste si přece vzali a sami rozhodli, že se zde chcete prožívat, očistit. A to neznamená, že když jste třeba svět viděli dlouho negativně a nespravedlivě, že není ten čas toto své jednání k sobě a k životu změnit. Máte vědět, že to, proč tu jsme, je velkým úkolem a pro některé i misí v rámci očištění rodů a v rámci narovnání správných vztahů pospolitosti ve svobodě a bezpodmínečné lásce. Tedy ne chtít někoho ovlivňovat, vlastnit nebo jim manipulovat,
ale dovolit mu prožívat svobodu dle svého rozhodování a jednání. Máte vědět, že tímto životem nic nekončí a že to, co v sobě máme, tak jak sobě se sebou pracujeme a jak uvažujeme, ať by v nás byl kousek žárlivosti, lakomosti nebo závisti, to vše si odnášíme dál. A tím cílem a smyslem života celkově je se toho zbavit a očistit se. Takže vás to nemine. A je, když si dovolím dát malou radu, lepší se toho zbavit tady a teď a nenechat se ovlivňovat svými slabostmi, ale vzít tu odvahu do svých rukou a stát se tím poslem dobra. V dobré se vám vrátí a ochrana bytostí kolem vás se zaktivuje o to více a můžete ji dokonce i vnímat a cítit, což vám dá silný pocit jistoty a víry v dobro, což je velkým motorem pro vaši činnost a poslání tady. Takže toto je krátké poselství pro vás v tomto čase. Začínáme nový rok, rok 2024. Má to být rok hledání a nalezení opět toho lidství, té pospolitosti a radosti v tom se tady prožívat. Děkuji vám velmi za pozornost, pokud jste doposlechli video až do konce. Pokud to s vámi nějakým způsobem hnulo, cítíte například během této rozpravy blízkost vašich příbuzných předků, tak vězte, že jsou tady s námi teď všichni, tak jak to cítíme. Moc vám děkuji za pozornost, přeji vám hezký čas a těším se zase u nějakého svého videa s vámi na viděnou či naslyšenou. Ať se vám daří.